Nevěděl jsem, že Joey umí psát. Máme další práci. Něco opravdu velkýho. Stav se večer u Freddyho. Přines si bouchačku a páčidla. A hele, koho to sem čerti nesou? A kde jsi zakrabil? Válil ses celý den v posteli? Hele, snad mám po práci právo trošku si odpočnout, ne? Co můžu nabídnout, pane? Kafe. Jen to, co ti dluží. Pro tentokrát. Ale až se o tom dozví Alberto, tak bude kurva veselo. To mi věř. Hele, prej ti to včera v noci moc nevyšlo. No, ale nebyla to moje vina. Posralo se. Fajn, chce to klid. Tohle je riskantní biznis. Pokud se ti to nelíbí, můžeš se jít nechat odírat za pár šupů do doku. Pohodě, já jen tak nadávám, znáš mě. Hele, tak co dneska v noci? Půjdeme do toho, o čem jsme se bavili včera? Uvidíme za chvíli. To je od vás kurvený měsíce moc dlouho. Já chci svoje brachy. On si snad kurva myslí, že tady vedu nějakou charitu, ne? Udělej to. Hned. Kdo to byl? Někdo, koho teď znát nepotřebuješ. Poslouchejte. Šéfovi dluží jeden chlap peníze. Půjčil si je na otevření klenotnictví a nesplácí je dost rychle. Tak si v noci vyzvedneme něco sami. Ve špercích. Plus něco navíc za problémy. Joe, vysvětli mu to. Klenotnictví je v nákupním středisku prostřed města. V noci tam nejsou žádní hlídači, takže stačí vypáčit zámek a nakráčet dovnitř. To zní až moc jednoduše. Protože je to jednoduchý. Proč furt chceš, aby bylo všechno zasraně složitý? To mě říká chlap, co nevymění ani žádný. Žádný strachy. Myslel jsem na všechno. Sehnal jsem hadry telefonní firmy, takže můžem dělat, že něco opravujem. Tak dobře, jdeme na to. Jo, vyberem to tady úplně dohola, kurva. Jen musíme počkat, až se setmí. Tak co, jak to šlo v přístavu? Myslíš s Derekem? Jo, to je frajer, co? Dal ti práci? Jo, zpracoval jsem pár chlápků, ale byla to jenom drobnost. Vodírá ty chudáky z doku, stejně tak jako předtím jeho tátu. Nemusel si to udělat, přece tě nenutil pracovat pro něj, ne? On ne, ale moje máma. Přestaň kňučet a Dereka se drž. Občas ti dohodí lepší kšeft, než odírat nějaký dělňase. Co to kurva dělá? Hele, uklidni se. Zpomal, nebo nás kasirujou fízlové. Neřvi na mě, spěcháme. Jseš na červený světla alergický, nebo co?
A... Co to sakra je? Hojte chlapi, policajti tady budou každou chvilku. Makejte! Brian, skurvenej O'Neill. Co to kurva je? Ty šílenej magore, co tady kurva děláš? Barbro, ty hovado, co tady děláš, zmrde? Hele, jdeš pozdě, šéfe, už ti tady nic nezbylo. Ty paní Drusťochu, tohle je náš kšeft. Pokud chceš odejít s oběma rukama, tak... Nikde nevidím ceduli, že to tady patří Brianu O'Neillovi. Kdyby tady byla, tak bych tady asi nekrad, že jo? Místo Černý toho bych to tady zapálil. Černý hrdka, 10.31 z Westside, opakuju, vloupání 10.31. Tady vůz 54, jdeme na to. A já ti radím, abys vypadl, než se objeví policajti. A kurva, miliš mi kurva, prdel. Kurva, musíme vypadnout. Kurva, musíme rychle vypadnout. Na co sakra čekáte? Do nich, chlapi! Brajne, a co poliši? Mrdat poliši! Tak musíme vypadnout. Já se snažím. Dobře ti, policajti. Hej, Vito, otevřel jsem to, pojď! Přidej mi záda, já otevřu ti za straný dveř. Nepouštěj ke mně ty hajzly. Už to skoro mám. Zdrž je ještě chvilku. No tak ty svině, otevři se. Mám to, mizíme, Vito, pojď. Stát, zpátky, policie. Musíme jít jinou cestou. Nemáte kam utéct. Do prdele, slepá ulička. Musíme jít tudy, je to naše jediná naděje. No tak vy to pohni prdelí! Zbláznil ses, je to tady samej led. Jednou uklouzne a je po nás. Nemáme na výběr, já do basy nepůjdu. Pohni sem! Čekáš kurva na písemný pozvání? Tamhle, střílejte! Pobedele, pane bože, dávej bacha. Mám pocit, že jsem se posral. Kam zmizeli? Museli jít tudy, seržante. Kurva, za to nedostávám dost zaplaceno. Tudy, tak bychom se měli dostat na ulici. Doři ti, policajti! Stát! Policie! Nemáte kam utéct!
Už to skoro mám. Zdrž je ještě chvilku. Mám to. Mizíme, Vito. Pojď. Henry tomuhle nikdy neuvěří. Ty pitomí kreténi. Pojď. Jdi do hajzlu, fízle. Nic jsem neudělal. A pak, že Irčani mají štěstí. Kdo to se chrbil? Brian O'Neill, šílený irský hajzl. Blbej jak troky, většinou dělá pro někoho špinavou práci. Jo, jako mozek operace moc nevypadá. Do prdele, policajti, pojď zalez do stínu, honem. Makej, makej. Neboj se, dej mi svůj pytel, půjdu předat zboží. No tak jo, potkáme se doma. Nenech se po cestě sebrat fízlama. Podezřelý je asi 1,80 m vysoký, černé vlasy, průměrná postava. Potvrzuju. Smíste i s tou zbraní. Pronásledujeme podezřelého. Rozumím. A prosím, nechte mě na pokoji. Potvrzuju. Podezřelý je asi 1,80 m vysoký, průměrné postavy. Rozumím. Policista zasažen, zasažen! Zastřelte tu svíni! Rozumím.
vytvoření zátarasu na straně Uptown. Podezřelý je asi 1,80 m, vysoký, černé vlasy, průměrná postava. Rozumím. Ooh.